Já myslím, že Liberec zase bude hrát na špičce, protože zas tak obrovský změny tam nebyly a já jim věřím, no, že se budou hrát ve špičce. Určitě nebudou mít tolik bodů jako loni, to s tím nepočítám, ale musíme asi řejít favoritům a mě jde hlavně o to, aby Pardubicům se dařilo líp než loni, protože to byla mimořádně špatná sezona pro ně, ale to věřím, že se dostanou do play-off. Já tipuju, že opět budou hrát nahoře nejvíc podle mě Liberec, Sparta, myslím si, že i Třinec se probere, protože teďka ta loňská sezona se jim vůbec nepovedla a musí se zvednout. A říkat, kdo bude dole, je samozřejmě těžký, já nechci tam nikoho házet, ale tam už několik sezon po sobě se tam trápí Karlovy Vary a samozřejmě uvidíme ty týmy, které tam prostě dole byly loni. No. Já bych opět věřil Liberci, protože věřím, že nastoupili velmi dobrou notu. Mám černýho koně, to jsou Vítkovice, jednak tam mám plno známých lidí, tudíž i vím, jak to dělají a moc se mi to líbí ten systém. Od Sparty se vždycky čeká jenom ty nejvyšší cíle, takže tam bych taky očekával, že budou nahoře a znám taky jejich realizační tým. Takže já bych očekával víceméně loňské finalisty bych očekával zase v horních patrech a určitě tam budeme mít nějakého černého koně a uvidíme, co Třinec jak zareaguje. Že? S jejich možnostma určitě vedení nepočítá s tím, že by mělo mít druhou sezónu po sobě takhle nepovedenou.